když vánoční čas nastává, Ježíšek dárky všem lidem rozdává. Děti na tento čas moci se těší, vždyť Vánoce jsou svátky radosti a štěstí. Kapr, no tak s Bohem, kamarádi, už se loučí kapříkádi. Každý z nich to dobře ví, že dnes skončí na plamby. Ty máš štěstí, kapříku, odvezu tě k rybníku. Do vody tě hodím zpátky, popřeju ti hezké svátky. Místo kapra, děti milé, vysmažím se léto zvolat. Vánoce, pečou se vánoční, a budu berničky. Umelý a pomalý, sní se si bez nebe, už máme na rampou palec po těch zebe. Držíme se za ruce, máme tady Vánoce a stromečku. Ne. Pod stromečkem pěkné dárky jsou tedy nejhezčí svátky. Těšíme se po roce zas na další Vánoce. Svítí smutko vlásky u nás není, Ježíšek už sánky není. Dává na ně kolečka, přijede k nám z kopečka. Hodnu chvíli musím být, abych dárky mohla mít. Přeji se jí letos hodně, však naučil jsem se zorně. Uvidíme v ten den, jestli budu překvapen. Očekávali narození miminka, vydal tehdejší císař Augustus příkaz, aby se v celé říši provedlo sčítání lidí. Každý se musel vydat do města, ze kterého pocházela jeho rodina. A tak Josef s Marií opustili Nazaret a vydali se na náročnou cestu do města Betléma. Šli několik dní. Několik nocí. Když po dlouhém a únavném putování dorazili ze brány Betléma, všude bylo plno lidí. A Josef marně hledal volné místo, kde by se mohli ubytovat. Procházel městem, ani u posledních dveří Josef nepochodil. Jediné, co mu mohl hostinský nabídnout, byla stáj pro dobytek. Josef s Marií poděkovali a šli si konečně odpočinout. Netrvalo dlouho a Marii nastala chvíle, kterou každým dnem očekávala. Porodila miminko. Marie děťátko zabalila do chýnek a Josef mu připravil postýlku v jeslích, vyslaných měkkým senem. Na pastvinách okolí Betléma odpočívali u ohně pastýři a hlídali své ovce. Najednou se kolem nich vše rozzářilo a před nimi se objevil anděl. Velmi se polekali, ale anděl jim hned řekl: nebojte se, mám pro vás i pro všechny lidi radostnou zprávu. Dnes v noci se ve stáji v Betlémě narodil Boží syn. V tu chvíli se kolem něho objevili další andělé
a všichni radostně volali. Hurá, narodil se Ježíšek! Hurá, Ježíšek! Každý, kdo se tuto radostnou novinu dověděl, pospíchal do Betléma pozdravit a obdarovat nového spasitele. Thank you.